vzpomínky na definitivní vítězství. Tiududu dadí dí dada tiududu. Dadí dada tiududu dadí dada. Tiududu. Však ty se tvrdil, vítězství je naše. To, kdo si tvrdil podle počítače. Že kdo si tvrdil, čím lepší jsou zbraně, tím pevnější je mír. A jak to tvrdil, neustále rostl. Výsadní klub těch, co měli právo kdykoliv zmáčknout poslední červený knoflík. Purpurové postoje. Epizoda z nekonečného romantického seriálu. Víš, Majku, rozešla jsem se s Kovou. Cože? To. Tečka to snad ne. Ano, je to tak. Bylo to pro nás oba nejlepší řešení. Ale to snad ne. Vždyť jste se tak milovali. Jož.